věčně nabručený pražský revizor Gustav Anděl. Pěkně je tady. To jen abys to nepřechválil. Moc vybavený nejsou. Se ocitne na dovolené. Nezapomeňte, že jste na rekreaci, to znamená opalovat se, koupat. Která se mu až tak nezamlouvá. Hraje šachy? Hraju, ale nechce se mi. Jaroslav Marvan. Hleďte, ten bubák už zase jde. Vypadá jak Bejr. V legendární komedii Dovolená s Andělem. V neděli v 18 hodin na CS Filmu.